Žaneta, zapoj mi tam ten kabel, ať můžu repovat. Všechno jde skvěle, nemá to chybu. Zdravím všechny u tohohle krátkého videa. Jde tady o to, jak jste si asi přečetli, že 20 přívěsů jsem tady naspavnoval do Big Tunnelu. A 2, 1 a jedem. Takže jo. Naspavnoval jsem tady 20 přívěsů do Big Tunnelu a my je teďka jedem prorazit a budou někde v celém tunelu zaseknutý a možná si jeli někdy dolů. Uvidíme, jo. Takže já jsem teda zvědavý, jak to tady bude. A jestli tady budou někde zasekaný. A jestli nás budou brzdit a kdo z nás dojede dolů dřív. Takže já mám teda Infernus, on je rychlejší, ale... O! Oh. Hele, vozičky, a jedou, pozor! Pozor na to! Ty vole! O! Oh. Ty krávo! Tak to je hustý challenge, tohle musím říct. Vozičky, a kde jsou ty ostatní zasekaný? Jo, tenhle jede, oh, ty vole! Ten mě málem rozsekal. Tady jeden, další. Já už je nestíhám vnímat teda v té rychlosti. Tamhle je jeden, ten se motá někde dolů. Pěkně. A tady jsou další tři. Oni vybuchujou, pozor. Hej, tak ty jsou nebezpečný. To jsou nebezpečný vozečky. Ten jeden tam byl zabržděnej dokonce. A to je asi tak všecko z toho, ne? Si myslím, že více jich asi dolů nedostalo, si myslím. Asi ne. No, tady už někde ten Big Tunnel to ukončí. Takže to je všecko. No, já bych si to teda zkusil sjet ještě jednou. Protože to bylo docela hustý. A nebo já se pojedu podívat dolů, jestli se náhodou nějaký nedostal dolů. Ale neměl by, teoreticky. Ale jako jistý si nejsem. Asi se kouknu. Tady žádný není. Tady není nic, žádný vozičky. Takže jo. Já se kouknu zase na Big Tunnel. A fanoušek už to sjíždí dolů, takže já si to dám ještě jednou, akorát si dám do auta nitro. Tak a dám si nitro. A jedu. Takže zábava docela dobrá. Myslím si, že by tam šli naházet i nějaký větší objekty, nejenom jakoby tyhle přívěsy. Ježišmarja, se to laguje, nevím proč, nevím. No, třeba ty přívěsy, které jsou na letišti s těma kuframa, ty si myslím, že by taky byly docela dobrý. I když ty jsou zase náchylný docela na to převrácení a že by pak... O, pozor! Já, ty, zatím jsem se vyhnul třem. Byl třetí, čtvrtý, pátý, šestý. O, hele. Sedmý, osmý, devátý. Další. Deset. Ty jo. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 a dva vybouchly už předtím, jo, je to možný? Já nevím, ale jako teoreticky asi jo. Takže vozičky by měly být asi všechny a teďka jeden nebo dva myslím bouchnuli. Takže teoreticky dva bouchly předtím. To je docela dobrý skóre, si myslím. Já to tady takhle jenom, takový jump lehkej. Já bych možná skočil na tu střechu, ne? No ty vole, tak to bylo hustý. Jsem se přisál na stěnu jak Spider-Man. Takže taková docela dobrá blbost, si myslím. Já je zkusím zrušit a naspavnuju do Big Tunnelu něco dalšího. Motorky by mohly být dobrý, jo, budu spavnovat motorky. Takže za chvilku se vám zase ozvu. Takže jo, v tunelu mám naspavnováno 20 motorek, ale nejsou to úplně běžný motorky, jsou to totiž čtyřkolky, takže normální čtyřkolky, co najdete asi všude. Tady je první, druhá, tak druhou jsem zrovna sejmul, ale to vůbec nevadí. A jsem zvědavý na ty ostatní, kde budou tady, o, pozor, tak tam mě dobře nabrala. Tady je jedna zaseknutá, ty ostatní brzdějí normálně. Oni jsou zabrzděný v kopci, hele, tato jedna jede, no tak, tak tato pěkně schytala teda. Letí volným pádem tady. To je další, hele, tamhle, to je pořád ta, co padá asi. A ostatní jsou, kde? Tady, tamhle jsou dole, hele, oni padají normálně, oni padají, oni normálně jedou. Tak to je ostrý, dál už asi nikde nebudou. Tam na tom jednom místě jich bylo teďka asi 8, si myslím, ale nejsem si úplně jistý. Teďka jedu s Infernusem 370, což je docela v pohodě, jako
běžná cestovní rychlost. Takže docela dobrá sranda, si myslím, že by to mohl být nějaký takový challenge, kdybychom tady naházeli třeba nějaký lodě nebo něco na ten způsob. Tak hele, teďka přistanu na tu střechu. Jo. Ty vole, tak to byl epický stunt jako kráva. No nic, takže já vám děkuju za sledování tohohle dementního videa a já se vám loučím a zatím zdarec. Ne, more, co to tady kecám, pičáre, ne Milan, všechno je v piči, něco se mi vysralo, na mimo skvíči.